Když jsme si dělali nějaký průzkumy a vlastně jsme přišli na to, že ty lidi, když někam cestují, tak je fakt zajímá to žrádlo. Chuťový zážitek spojený s nějakým příběhem, tak to je vlastně jako vždycky silnější. Co sledujeme, když někam přijedeme, tak to jsou vztahy v té společnosti. Že když se tam ty lidi fakt jako usmívají na sebe, jako funguje to, je tam prostě nějaká jako energie, tak to je to, co taky vlastně hledáme. No. Je to složitější, trvá to třeba jako díl, není to takový to, že prostě skočím tady do Alberta, prostě není. Ale ta kvalita toho jídla se prostě jako opravdu nedá srovnat, jako, tak ty to budeš vědět, prostě jako, co, jako do chuti. To jsme opravdu někde úplně jinde. My jsme si to i hledali, jako to vůbec jako ten pojem farmářský, co to znamená a jak jestli to má nějakou jako přesnou jako definici. Nemá, no. Takže vlastně farmářský může být jako cokoliv. Jo, takže není to jako nějak jako ohraničený, bohužel. Dámy a pánové, vítejte v dalším díle gastronomického podcastu Fidel Gastro, který je pro všechny, kteří jedí jídlo a pijou pití. A já mám velkou radost, protože tady máme v křesle ženu, což nemáme moc často, jak bychom si přáli. Máme tady velmi činorodou ženu, matku a zakladatelku srdíčkového projektu Lokálové, Kláru Slavíkovou. Čau, Kláro. Ahoj. Děkuji, že jsi dorazila. Já děkuji za pozvání. Co říkáš na můj úvod? Byl perfektní. Schrnul jsem tam všechno, ne, protože u tebe to není jednoduchý tě nějak jako zaškatulkovat, protože to fakt děláš hodně. Ty jsi velký přínos pro gastro, ale vlastně zároveň moc v gastro jako nejseš, by se dalo říct. Chceš nám prozradit, co v běžném životě děláš? No tak jak si asi řekl, je toho relativně hodně, ale myslím, že se tady nejvíc budeme věnovat těm lokálům. Mm-hmm. I když vlastně ta cesta předtím, která tomu předcházela, tak to v ty lokály jako vyústilo, takže to je vlastně taky důležitý. Nicméně lokálové jsou můj srdcový projekt. Mm-hmm. A v lokálech podporujeme a propagujeme poctivý producenty jídla. A vlastně navštěvujeme je, točíme o nich videa, děláme nějaké fotky, ty potom sdílíme na našich sociálních sítích, sdílíme je v médiích a vlastně chceme, aby lidi začali lépe jíst a přemýšleli nad tím. Jo, určitě, kde vznikla ta potřeba vlastně tohle světu. Protože ty to děláš, vlastně to vzniklo jako nad rámec tvý běžný jako profesní dráhy, že jo, máš rodinu, k tomu se dostaneme, máš produkční společnost, takže tam není moc prostoru jako se pustit do takového velkého projektu, takže tam musí být fakt nějaký jako plamen, nějaká touha něco změnit, tak když jsi jako řekla, že sakra potřebujeme víc jako vědět o lokálních produktech. Jo, rozumím. No, mělo to jako několik částí vlastně ten projekt. Začalo to vlastně úplně a myslím si, že to bude nějakých, bohužel, teda už třeba 6 let, ta myšlenka, kdy jsem chtěla vlastně dát na jedno místo, asi nějakou jako platformu, možná nějaký blog nebo něco prostě dobrý, kvalitní český společnosti, firmy, brandy, které prostě něco dělají. U mě to bylo asi trošičku o tom, že já sama jako nemám moc jako velký talent jako v nic. A vždycky se mi to líbilo, když někdo měl talent. Ať už to byl malíř nebo kuchař. Vlastně cokoliv, kdo něco vlastně dělal a něco po něm vzniklo. Tak to byla vlastně taková ta jako původní myšlenka. Pak se to trošičku přestěhovalo do nějakého takového turistického průvodce. Mm-hmm. To znamená, přijedu na nějaké místo a zjistím, co tam je za skvělý jako firmy, které tam něco dělají, něco tam vyrábějí. Přijedu tam, ty věci si nakoupím, podpořím ty lidi, ty producenty, podpořím ten kraj, ty peníze, které prostě tam přivezou, tak tam zůstanou.
Ale bylo to strašně široký, jako extrémně široký ten jako zápřeh prostě toho, že krom jídla, tak to přesně mohly být voňavky, mohlo to být, jako, já nevím, sošky, něco, cokoliv, tak to bylo strašně široký. A když jsme si dělali nějaký průzkumy a vlastně jsme přišli na to, že ty lidi, když někam cestují, tak je fakt zajímá to žrádlo. Je to prostě to jídlo. Je to jídlo. Takže jsme se zaměřili na to jídlo. Už začala pomalu vznikat teda i nějaká jako mapa a to se bavíme potom už o nějakých, jako já nevím, že už to třeba trvalo jako 2 roky. 3. rok už mi opravdu začínaly jako docházet peníze, protože ono to opravdu jako něco stojí, jako někam jezdit. Teď vlastně vznikají nějaký jako materiály z toho. Já sama nefotím, já sama netočím. Kolika členný tým, třeba takovýhle jako... To se bavíme ještě, ale teď samozřejmě, jak jsem jako trošičku z té produkce a z toho marketingu, takže rovnou jsem začala budovat nějaký jako brandy, takže to stálo peníze jako logo a takové věci. Ale abych ti odpověděla, tak to bylo, já nevím, třeba 4-5 lidí. Jako, jo. Takže vlastně nesmysl, úplný nesmysl. Takže ta potřeba nějaký ty monetizace tam, jako, protože se to jako nedařilo, tak jako nerostlo to tak rychle, jak jsem si vlastně jako by představovala, tak jsme se zaměřili na Šumavský kraj a že ten opravdu jako vypimpíme, bude to náš jako pilotní a že snad se k nám třeba někdo připojí, pomůže nám s tím. A zároveň vzniknul nápad lokálních jako beden. Jo? To znamená zase, já přijedu někam na tu Šumavu, pronajmu si tam apartmán, v apartmánu mám kuchyňku, objednám si lokální bednu a přijede mi krásná bedna, opravdu jsme to měli jako vymazlený, s lokálníma potravinama. Aha. To znamená, že prostě ten nejlepší chleba, takový ten křupavej stýž, ta Šumava klasická, nejklasičtější ze Sušice. Med, to Majerův, maso od zelených, prostě to bylo jako krásný. Do toho ty holky, co to vozili, tak třeba cestou natrhali ještě jako kytku, jo. A prostě, takže to přišlo s tou kytkou. Bylo to prostě jako hrozně hezký. Ale ty bedny byly dost drahý. Okay. Tak kolik stála taková bedínka? My jsme měli několik druhů těch bedínek. Měli jsme právě takovou jako základní, tak to jsme se bavili, to se bavíme třeba o 2000. Pak jsme měli jako grilovací, to už zase bylo třeba 3500 a pak byla snídaňová. A vlastně ano, ty lidi potom čekali jako nákup, že jo, možná na tom rohlíku dneska už je to dost podobný, jo, ale... A takže očekávali samozřejmě, že to bude jako krásný, nádherný, což z 95% bylo to fakt jako super. Bylo kolem toho strašně moc práce. Kvůli jako jedný bedně jako... No prostě to vůbec nefungovalo. Úplný nesmysl. Ale hezký. Jako sama furt si myslím, že kdyby se toho někdo jako ujal, někdo jako šikovnější třeba asi, tak jako přijet někam, možná větší trh, já nevím. Tak jako já bych sama to strašně jako využila. Já bych prostě byla přesně ten, co jako někam takhle přijedu do takového nějakého toho tiny houseu uprostřed lesa, ale přijede mi tam tohleto, no tak to je podle mě to zní skvělé, no. To je jako je skvělý. Nicméně to nevyšlo. Nicméně to nevyšlo. Takže se ten tým se začal zužovat hodně. Hodně bylo potřeba jako se na to podívat trošičku jako jinak. A až jsme se dostali vlastně do té jako dnešní podoby, kdy jsem se vlastně potkala se svým jako kamarádem, nazýváme ho ten teďko na našem webu manažer udržitelnosti, protože udržuje náš projekt, aby vůbec mohl dál fungovat. A ten vymyslel vlastně docela jakoby zajímavý systém. A to je vlastně jako členství. To znamená, že ten producent nebo ten farmář, který chce být součástí jako lokálu a my ho propagujeme, tak si zaplatí prostě roční členství. Jo? A my dostane za to několik sérií jako videí, dostane jako dlouhý video, takový to o nich, ten jejich vlastně životní příběh a potom jako kratší formáty na naše sociální sítě. Dostane profesionální fotografie, jako to si myslím, že máme jako opravdu moc hezký. A zároveň přesně jako nějaký prostor u nás na těch našich sociálních sítích, který vlastně jako platíme nějak jako částečně, takže opravdu se to dostane jako k lidem, ty jejich produkty. Vlastně točíme o nich nejenom ten jejich příběh, a točíme třeba ty procesy. Jo? To znamená, že ukazujeme lidem, jak se opravdu jako vyrábí třeba sýr.
Jo. A že takhle se to vlastně jako dělá správně a vždycky jako apelujeme na takhle to. se to vlastně možná jenom dělá, že jo? Protože to povědomí, jak je všechno dostupnější a dostupnější, tak si myslím, že jako, už teď těžší si vlastně představit, co za tím produktem je, že prostě to bereš tak automaticky jako OK, sejra, ale jako už si nepředstavíš ten proces, že to vlastně, že to je mlíko z krávy, která něco žere. Přesně, jo, že to krávu musí někdo nakrmit, nebo kráva se nakrmí zrovna sama, ale musí někdo podojit, že to musí někdo vyrobit, že to musí někdo jako rozvíst vůbec. A tak to jsem ti jenom chtěl říct. To si řekl úplně přesně, protože je to vlastně, jak mluvíme třeba s těma farmářema, tak je to zajímavé, jak ty děti dnešní, teda opravdu, že je balíček šunky a že zatím je jako to zvíře nebo něco, tak to si vůbec podle mě jako nevědomují. Málo jsou jako tak jako napojení. Čokoládový mlíko, hnědá kráva, že jo? Ano. Točíme profesionální videa. Točíte profesionální videa, aby zákazníci mohli vidět, co za tím produktem prostě stojí. Přesně tak. Jo. A vybíráme si vlastně, nebo jako nemůže u nás samozřejmě jako být každej, jo. Jako, je to zatím, jako my za sebou jsme jako objeli opravdu těch míst jako hodně. Takže máme jako z čeho vybírat. Ne všichni si ani jako tuhletou malou cute. malou částku jako vlastně nemůžou jako dovolit, jo, protože jsou opravdu někteří jako opravdu balancují. A nad nějakým jako ale my prostě, jak jsme je objížděli a mluvili s nima, tak jsme zjistili, co hledáme taky, jako co chceme. Mají strašně moc jako společných jako faktorů, jsou to 90, vlastně 100% prostě ekologicky smýšlející jako lidé, farmáři, i ty producenti. Když už to není jakoby farmáři, by měl ten první jako produkt, který by sám jako potom prodával, ale je to třeba, nevím, čokoláda nebo zmrzlina, tak samozřejmě ten zase zná ty svoje dodavatele, jo, zase si je vybírá podle toho, že jsou to přesně jako má suroviny, které nejsou jako chemicky ošetřované. Takže tak tohle je jeden jako rys společný, co mají. Potom je to nějaká samozřejmě jako nějaké jako přemýšlení na tou budoucností, jako takovou vlastně nějaká vůbec ta udržitelnost, jako to, protože přesně chtějí, aby jejich děti to prostě zažívali tak, jak to tady je a není to po nás, ať přijde potopa a chci vydělat peníze a to je všecko. To přesně. A jsou hodně jako komunitní, jo. Co se nám jako osvědčilo vlastně jako takový faktor, nebo co sledujeme, když někam přijedeme, tak to jsou vztahy v té společnosti. Jo, že když se tam ty lidi fakt jako usmívají na sebe, jako funguje to, je tam prostě nějaká jako energie, tak to je to, co taky vlastně hledáme. No. Teď bych chtěl poděkovat Peugeot.cz, moc děkuju, že se můžu přepravovat udržitelně bez uhlíkové stopy. Já jakoby vím z mý vlastní zkušenosti, že ta komunikace není jako většinou skill těch farmářů. A úplně tomu chápu, úplně tomu rozumím, protože samozřejmě nemůžeš být skvělej farmář, sběratel, producent a zároveň mít jako obchodní a komunikační schopnosti. Je to tak. Ale je to jako hrozný pain. Je to vlastně o dost složitější pro ten gastronomický provoz. Tak to je jako můj pohled. Jak to vidíš ty, je tam něco, co jakoby štve tebe? Jo, jejich předsudky, člověče. Jsou to. Vůči nám. Vůči nám, já jim teda trochu jakoby rozumím, ale jako, že je mají ty předsudky, ale někteří by to třeba nemuseli tak jako najevo, že si myslí, že jsme jako úplně jako mimo. Jo, tak když jsme třeba, mám pocit pro některý z nich jako holky z Prahy, který tomu jako vlastně vůbec nerozumějí. A jsme ty markeťáci, jo. A to je, ten slovo marketing je prostě jako nějaký, vlastně kolikrát jako sprostý slovo.
Nebo tak mi to možná přijde. A tak to jako mě vlastně na něj štve. Ano, už jsme se jako poučili, že třeba už nosíme jako holínky sebou, jo? Že jsme taky přijeli někam, den předtím pršelo a my jsme šli na jahody a měli jsme ty bílý kecky, že jo. Tak holky, běžte se převlíct přes out, do čeho? No, tak jdem na pole, ne? Jo, takže s náma občas mluví někteří, já neříkám všichni, já to vůbec nechci jako generalizovat, ale s takovým jako despektem. Okay. Ale my je přesvědčíme. My je naučíme, přesně tak. To je tak super. Milí potenciální sponzoři, teď je přesně ta chvíle, kdy můžeme ukázat vaši značku nebo ukázat váš produkt. Dejte nám vědět na tenhle e-mail a společně něco vymyslíme. Moc děkuju klukům z Fresh Eyes, protože bez nich by tenhle podcast nikdy nevznikl. Co bys poradila lidem z města, teď jsme tady odraději, nevíme, co je to tvrdá práce, možná nemáme holinky, ale co bys poradila lidem z města, kteří chtějí začít kupovat lokálně, ale vlastně ani netuší, kde začít. Tak já doufám, že brzo to bude, že je odkážu k nám, jo. Ale to já myslím, že už můžeš. Jo, už můžu. Tak jo, tak někteří určitě můžou, určitě jako na našich stránkách najdou nějaký dodavatel. Jako jenom chci říct, že my nic jako neprodáváme, jenom opravdu zprostředkováváme nějaký jako ten kontakt. A spousta z nich samozřejmě jako dováží i do Prahy. Je to složitější, trvá to třeba jako díl. Není to takový to, že prostě skočím tady do Alberta, prostě není. Ale ta kvalita toho jídla se prostě jako opravdu nedá srovnat, jako, tak ty to budeš ještě vědět, prostě jako do chuti. To jsme opravdu někde úplně jinde. Takže v první řadě určitě k nám a potom asi internet, stačí se jako podívat a ono kolem té Prahy toho taky je dost. Ne všichni jako třeba máme, ale jako u nás, ale já třeba mám kolem sebe taky, je nemám u sebe, jako nejsou u nás v lokálech, ale mám jako farmu, kde jsou mléčné produkty. Jdu na ty trhy, na těch trzích a to se mi líbil teda nějaký tvůj a taky příspěvek. Je vlastně, jak je důležitý se taky zeptat, jo, že to jako není to úplně jako jednoduchý a to je jedna z našich jako teďko jako taková jako kampaň bych to nazvala, že prostě ptejte se, není to jako ostuda, ale je to zodpovědnost. Já jsem koukal na váš web, taky bych si dovolil, mám to tady v poznámkách. Na trzích to často vypadá krásně. Čerstvá zelenina, milý úsměv prodávajícího. Domácí nápisy. Ale nenechme se zmást prvním dojmem. Mnoho lidí si myslí, že co se prodává na trhu, je nutně hned lokální a poctivé. Není to tak vždy. Pokud nám záleží na tom, co jíme a odkud to je, musíme se začít ptát a nahlas. Není to konfrontace, je to obyčejná zvědavost, která má smysl. Když si každý z nás dvakrát ověří, co nakupuje, posílíme tím prostor pro ty, kteří to opravdu dělají poctivě, protože právě oni, malí farmáři a producenti, si důvěru zaslouží. A to mi přijde hrozně dobrý. To mi přijde vlastně jako psala kolegyně Eva. Tak posíláme. Zdravíme Evo, skvělá práce. Mně to přijde super, protože přesně si myslím, že my Češi to vždycky zavání různým průserem, ale že se trošku bojíme té konfrontace, která v tomhle případě to fakt ani není konfrontace, že jo? Že se prostě fakt vyloženě zeptáme. Je to vlastně jednoduchý. Je to hrozně jednoduchý myslím si, že nám to chybí a že vlastně mě to ani jako nenapadlo, že to v té společnosti chybí, kdybych se to jako nepřečet, protože já jsem jako, je to moje prostě bublina, že jo, tady tohle, takže já jsem jako suverénní. Ty to prostě, děláš vlastně, automaticky. No, ale umím si představit, že ne, že některý lidi to tak nemají. Plus samozřejmě my jako umíme být ve službách neúplně vřelý, že jo, takže já asi jako to asi 2 měsíce dozadu, kdy vedle mě nějaká jako slečna si kupá vajíčka a chtěla se zeptat, jestli je může použít na něco, chtěla něco píct, jo, a jako možná trošku jako mimo otázka. Recept prostě pro prodávající vajec, ale ona, co? Jestli jsou vhodný, já nevím prostě, jo, a úplně, tak děkuju, tak já si je vemu na schla, jo, což není OK, podle mě, ale chápu, že se vlastně jako stydíme, ale je úplně v pořádku se jako zeptat, no. Je to tak, no.
tak to bychom taky rádi víc komunikovali, no, tohleto. Protože opravně, ale já si myslím, a vy to vlastně tady píšete, že v uvozovkách domácí a farmářský je jako dost často hrozné jako bullshit, že jo? My jsme si to i hledali, jako to vůbec jako ten pojem farmářský, co to znamená a jak jestli to má nějakou jako přesnou jako definici. Nemá, no. Takže vlastně farmářský může být jako cokoliv. Jo, takže není to jako nějak jako ohraničený, bohužel. No. A dobrý příklad je, a možná jsem to říkal, ale je v Hale 22 v Ložkách, tak je Pipi kuře, který je super, jako dobrý. To také vlastně tam nějaká teta to tam prodává a je to taky maličký, že moc tam toho jako nemají. A o pár stánků vedle je něco, kde jich je víc, ten stánek je jako hezčí, jsou tam i větší fronty a je to farmářský tam je, myslím, i napsaný. Ale samozřejmě jako pohledem profesionála jako asi bych si i vsadil, co z toho Polska dorazilo, ale nevím, to nechci jako fabulovat prostě, jo, ale vidím jako rozdíl v té kvalitě. Říkám si, ty vlastně ještě nasaďte tomu korunu tím, že to je prostě farmářský, no. Tak mě to tak jako mrzí, když tam vidím tu frontu větší, než má ta teta prostě s tím jako hezkým rostlým kuřetem, no. Takže dost často to je neoprávněný marketing. No. Jak to poznat? Máš nějaký... Dá se to vůbec poznat? No, ne, asi ne. Já jako musíš mít ty svoje, no, ty prověřený, který jako znáš, no. Ale já jako rozumím tomu, že je to jako složitější, prostě to jako víc trvá, zabere to jako víc času a ten čas samozřejmě pro ty lidi jako je důležité, já to chápu, pro mě taky, já taky nemůžu říct, že bych nešla nikdy do Alberta, jako že bych, jako to fakt, jo, to jako ráda bych samozřejmě, jako tohle ti tady tvrdila, ale bohužel to tak není. Ale už mám nějaký prostě svoje věci typu, jako s tím masem jako okor teda, jo, ale třeba jako hovězí maso, já si nejím asi tolik vůbec toho masa, tak to možná to bude taky tím, ale prostě si jednou za čas koupím jako kvalitní, pořádný, dobrý jako hovězí maso. A nemám ho denně, teda tím pádem nemám. No, ale je to v pohodě, jako za to. A s tou cenou, to je, myslím, jako samozřejmě spousta lidí bude říkat, že tohle je prostě jako levnější z toho, asi Polska, nebo já nevím, a z Ruska, nebo Kavkazu, nevím, odkud to jezdí. Ale zas přesně, když co člověk si to, za prvý si myslím, že to tolik není, že se dají sehnat, že se dá to maso třeba sehnat i jako v relativně jako normálních cenových relacích. A plus prostě ta kvalita to jako vynahradí, no. Člověk do sebe nedostává jako já si vlastně myslím, že se úplně jako opomenul ten jako řetězec celý, že to, co do té jako krávy dáš, tak to jako dostaneš, že lidi vlastně vidějí cenu a vidějí vlastně, nevím, prostě levný maso, drahý maso, ale jakože tam je taková tunelová, jako jenom úzkoprsý pohled na tu cenu, ale že se asi neuvědomujou, že to je o tom, že to zvíře prostě jedlo dobře celý život. A mělo se dobře. A mělo se dobře. A to, že to zvíře, který se nemělo dobře a nejedlo dobře, tak zákonitě ti nemůže to dát jako nic dobrýho. To je takový jako opomíjený. To říkáš velmi správně. No. Opomíjený řetězec. No. Ale asi se shodneme, že jestliže budeme mít na tržnici nějaký farmářský stánek, tak tam asi ani legislativně to nějak jako vyřešit nejde. No. Já jsem to řešil. No, to mě zajímá. Řešil jsi to s ním? Ne, já jsem chtěl říct, že jsem řešil s Jirkou, panem Pikolou, výběrový kafe, že jsou prostě kavárny, který si napíšou, že mají výběrovou kávu a jako nevědí, co to je. Že jo? A já jsem se ptal, jestli to je nějak jako, říkal, že jako, no, můžeš mi říct, že to jsou debilové, už tam nikdy jako nejít. Tak myslím si, že to je asi možná podobný i tady s tímhle, ale samozřejmě vždycky funguje a rozhodně to nepropaguju, nemyslím si, že to nad tím stojí, ale rozhodně jako biocertifikát má pro mě jako nějakou váhu. Jo, určitě. My
Pro nás jako vlastně určitě taky, ale zase nemůžu říct, že bychom tam měli všechno, že by to byly vlastně producenti, kteří mají jako biocertifikaci. Není tomu tak. To je taky těžká otázka taky a já se do toho vlastně úplně nechci pouštět, jako já tomu tolik jako přesně nerozumím. Nevím úplně, co to znamená to získat. Někdo z nich mi říká, je to prostě strašně složitá věc, vůbec se nám to nevyplatí. A pak zase jiní mi řeknou, ne, prostě to jsou výmluvy, jako dá se s tím, asi taky záleží na velikostech, jako a tak, jo. Jako... Takže nechci se do toho pouštět. Není to jeden z těch není to jedna z našich podmínek. No. Určitě, jenom z pohledu zákazníka to je vždycky nějaká garance, minimálně animal welfare. Samozřejmě, jako jestli bych si měl vybrat vajíčka prostě tady od tety z vesnice, o který vím, že tam prostě šťastně jako běhají a tak, anebo na to mít štempel, tak prostě vemu jako od paní, je mi to vlastně jako jedno, ale co se týče jakoby nějakých základních rozlišovacích atributů, tak si myslím, že minimálně u toho masa, prostě jestliže máte biocertifikát, tak to prostě znamená, že tam je pravidelně jako kontrola, jestli fakt animal welfare je jako v souladu s tím, co se tam děje. Ale taky říkám, jako nestojí to na tom. Spousta lidí, i třeba lidi z vinného průmyslu řeknou, že byli tady na vinici a že jako nic víc bio v životě jako nepoznali a jako certifikát nemají, že jo? No a víno, to vůbec je oblast, za který jsme se ještě jako zatím jako nepustili, nebo do alkoholu zatím jsme se vůbec nepustili, to zatím jak nevíme, jak to uchopit, no. I když jako vinaři jsou zemědělci, že jo, jako takže to je skvělý. Máš spousty půdy, o který se vlastně starají a je strašně důležitý, jak se o ní starají, že jo. Takže tam se jako, myslím, jako chystáme, no. A je to téma, který si myslím, že i rezonuje. Máme tady super i jako ženský vinařky a takže to vím myslím, o nich už. Já si myslím, že ty víš. Takže to si myslím, že by bylo úplně super další krok. Když se bavíme o nějaký jako rizí surovině, prostě poctivý, co to pro tebe znamená, když bys měla prostě ten rozdíl mezi pojďme se pobavit o zelenině třeba. No. Jak bys vysvětlila vlastně benefity toho, že si koupíš prostě čerstvě vytaženou mrkev ze země od farmáře lokálního versus to, že si ušetříš čas a koupíš si random prostě gumovou mrkev tady z obchodu. Takže přímo pro toho člověka, který si to vlastně kupuje, tak si kupuje produkt od farmáře, který je plný jako dobrých věcí, takže jsou to vitamíny, jsou to ty živiny právě z té půdy, která není jako zničená a naopak je prostě živá, že jo, a jsou tam prostě ty dobré věci. Takže dobro pro ten zvnitřek. Chuťově je to samozřejmě taky někde jinde, že jo, tak to je taky strašně samozřejmě důležitý. Pak nevím, jak jsem to není asi tolik jako důležitý, nicméně si myslím, že to je hrozně fajn, podpoříš konkrétního člověka. Jako ty víš, od koho si to kupuješ, ty ho třeba i znáš, víš, jak to opravdu dělá, že to opravdu, že opravdu maká od rána do večera jako blázen celý rok. Když jsi běžela na internetu taková jako fotka cedule nějaký před takovou nějakým, bylo tam napsáno v angličtině, jakože když si koupíš, a už nevím, co to bylo, řekněme třeba bedínku zeleniny. Když si koupíš bedínku zeleniny tady, tak podpoříš týpka, aby mohl zaplatit svý dceře jako kroužek, ale když si to koupíš vedle v obchodě, tak to zkásne nějaký jako CEO, který... Ano. To tam je taky samozřejmě. Já by se to dalo říct mnohem líp, možná bych to mohl jako i najít, ale pointu asi nějaký markeťák to by to určitě řekl. Pointu si asi jste jako pochytili. No, takže jako já myslím, že to je mega důležitý. Zase v uspěchané době asi ne každý to vnímá. Asi je mnohem snazší, když si koupíš cheeseburger a McDonald ti tam 4krát, jako fakt nechceš přispět tu 20. Fakt chceš cheeseburger a nechceš přispět na ty jako děti. No, ale jo, jako pro mě to je třeba jako úplně možná klíčový. Jasně, no. No a ty peníze zase zůstanou jako tady, no, jako u nás. U nás. Co nám vlastně v lokálech
trošičku právě chybí, je nějaká ta odbornost. Jo? Vlastně nejsme nikdo vzdělaní jako vzděláním zemědělci. A ani vlastně přesně nejsme jako z gastra, jako jsme to holky a kluci z Prahy. Máme rádi jídlo. Markeťáci bez holinek. No ty krás. Ježiš, to je strašný. No, tak, ale vlastně tady vlastně chci jako říct, že vlastně my jsme, jak spolupracujeme s těmi farmářema, jo, takže když máme nějaký trouble, něco jako nevíme, co si nejsme jistý, tak se jich zeptáme. Jo. My vlastně fungujeme už jako takový nějaký jako výbor, nebo otřesné slovo výbor. Jo, ale máme tam s pár jako pionýrkou se můžeme zeptat, jo, když si nejsme třeba jistý, jestli můžeme jako přijmout nějakýho člena nebo tak. Takže tato odbornost nám vlastně chybí. A potom jsme doufám, že se nám to jako podaří, ale začali jsme si povídat s farmářskou školou, ale říkám to, protože ty měli hrozně hezkou myšlenku, hrozně jako takový jako hezký přání a myslím, že se s tím vlastně jako stotožňujeme my v lokálech. A to je, že vlastně u nás i to tak je i o nějakém jako propojování, jo? I těch propojování těch farmářů a těch producentů mezi sebou. My nechceme, aby si navzájem jako nějak jako konkurovali nebo něco. Vůbec ne. Oni si můžou spolu jako, oni si můžou vlastně jako pomáhat. Jo? Jeden je, já nevím, ze Šumavy, druhý je z Krkonoš. Jako o co jdete, každý si vlastně prodává jako někde. Ale hrozně bychom rádi, aby si ty farmáři nebo producenti z toho jednoho místa třeba nějakým způsobem jako spojili a ty svoje produkty dostali do těch Albertů a dostali je a teď furt toho Albert řekne něco jiného, do Lidla. A vlastně tím, že jich jako vlastně bude víc, budou silnější a udělali z toho to, že ten zákazník to vlastně bude chtít. Já myslím, že to ten zákazník nějak jako chce, jenom se mu to prostě vůbec jako nedostává v těchto krámech, no, v těchto supermarketech. A když by se takhle spojili, tak by mohli prostě jim slíbit, jo, my vám to dodáme, bude to prostě vždycky, já nevím, jaký tam jsou ty potřeby. Může to být nějakým způsobem dražší, protože, ale si to najde toho svýho jako zákazníka. Takže to by bylo skvělé, kdyby se taky jako nějakým způsobem pomalu třeba jako dařilo. A právě, protože v Německu se to prej děje. Jo, že se farmářské potraviny dostávají víc do řetězců. Víc a že je to právě díky tomu, že oni jako se spojili dohromady a začali jako jich víc komunikovat prostě. A oni tam vlastně jako chtějí. Jo. Ale je to takový jako, že je to takový trichtýř, to musí být potom poptávka a je to, jo. A myslíš, že je potom poptávka? Že to chtějí lidi? Že jsou ochotní? A já se s tebou shodnu na tom, že farmářské potraviny jako nejsou výrazně dražší. Nejsou, ale můžou být. A jestli to jsme jako ochotní akceptovat, no. Já myslím, že spousta lidí jako už ano, spousta lidí určitě jako ne. Pak když občas jako vyjedu prostě někam jako jinam samozřejmě na nějaký bohem zapomenutý místo, tak jako věřím, že je to fakt jako nezajímá. Jo, že jsou rádi. A vlastně to stravování jako řeší jenom by do sebe něco vlastně jako dostali, to jestli to je zdravý nebo jestli to je dobrý pro planetu, tak to asi opravdu jako neřeší. Ale myslím si, že spousta lidí, a myslím si, že mladá generace, ano, čím dál tím víc. Jo. Když mluvím o mladé generaci, tak myslím asi tu ode mě. Okay. Každopádně ty nevaříš, ale jsi jako velký ochutnávač tím pádem. Jako vařím doma, jako máma vařím samozřejmě. Jasně. A co tě dokáže nadchnout na jednoduchých farmářských surovinách? No, je to tak ten příběh zatím jako mě samozřejmě jako baví. Mám tu výhodu, že přijedu na to místo, kde se to jako dělá, kde se to vyrábí prostě. A teď tam strávím s tím člověkem, který je zapálený pro tu svoji věc, jako neuvěřitelně. Nějaký čas. A pak máme teda dost hlad taky, nějakou dobu si povídáme. Si dělám legraci. No a pak vlastně to ochutnám
A je to jako, jak se prostě, jako ta jednoduchost nějaká, jako, ale přitom to tam je prostě. Jo, jakože i v restauračním biznisu, když máš ten chuťový zážitek spojený s nějakým příběhem, tak to je vlastně jako vždycky silnější. I to může být jako nějaký. Já se třeba vždycky říkám, že mý nejlepší jako dining experience vlastně ani nebyly tak o tom jídle, jako spíš kde to bylo a s kým to bylo. Ano. A myslím si, že... Společnost taky důležitá. Jo. Byť teda jsem byl na strašně moc místech jako sám, když jsem vařil jako v cizině, nebo žil jsem v cizině, tak byl jako solo date. Ale myslím si, že s těma farmářema to je stejně, že jakmile prostě nahlídneš, a to teda nenávidím, ale říkám to furt, jakmile nahlídneš pod pokličku a víš, co se zatím skrývá, tak to je násobně lepší. Já si prostě myslím, že to funguje jako placebo na mozek, že jo? Asi jo. Jako je to jako v restauraci, když vám prostě hezká servírka, nebo ani nemusí být hezká, když vám prostě někdo jako milé řekne, že tohle je úplně moje nejoblíbenější položka na menu a to je fakt jako pecka, to se hrozně povedlo. Tak možná jako kdyby vám to druhý den řekla o jiný položce na menu, tak to bude jakože prostě, jakmile tam je zatím nějaké jako emoce, tak upřímně já si myslím, že to je vždycky jako pro ten mozek, nebo to je jako intenzivnější. Jo. A já si myslím, že pak i vlastně lidi rádi třeba ten příběh jako dál vyprávějí, že jo, to mám, já nevím, to mám tady od farmáře, který prostě má 30 kráv a vlastně se o ně stará takhle, protože to maso je fakt jako skvělý, ochutnej, že jo. Tak je to taky jako, tak to rádi vlastně potom předávají dál tyhle ty informace a z nich se taky trošičku stávají vlastně ty hrdinové, který tadyhle toho člověka jako objevili, tohoto farmáře, jo. A můžou to prostě takhle jako dál vyprávět, no. Jo, a oni jsou to hrdinové, oni opravdu strašně makají. Ježiš, já vím, my jsme tady měli i Janu z farmy Henrietta. No, to jsem poslouchala. To je jeden z mých nejoblíbenějších hostů a tam taky, hele, neskušeně, nejsem markeťák, ale taky jsem neměl holinky, když jsem tam jako přišel a hele, my jsme se tam zdrželi, takže jsem i jako, já nemůžu prostě nikde stát jako nečinně, takže se vždycky jako, včera jsem byl na svatbě, dal jsem tam stoly, prostě, protože si nemůžu pomoct, že jo, nebo jako 2, to nevypadalo jako, že jsem tam to, ale říkám, tak já vám pomůžu, no, jak jsme nějaký jako seno jsme tam převraceli, prostě těžký jak kráva to bylo, že jo, a si říkáš, tyvo, tak jestli tohle děláš prostě po 12 hodinách, co tady obhospodaříš úplně všechno a vyzvedneš děti ze školky, no, jestli prostě. To dělají taky, že jo, to všechno jdou, no. A já jsem tam vypsal jako pak blogový článek, no, co se skrývá jako za jako mlíčkem do kafíčka všechno. No. A je to fascinující, no. A když si ještě vemeš všechny ty, nevím, prostě třeba jako kozy, že jo, strašně nevyspytatelný jako zvíře, prostě náchylný a pak když posloucháš ty rozdíly o velkochovu, že jo, jak ty krávy prostě, jak jsou prostě jako vždímaný a jejich životnost je prostě třetinová, než by měla být, tak je to hrozný. Si myslím, že získáš úplně jiný jako pohled a respekt jako k kvalitní potravině. Když jak jsou prostě, teď jsou žně, že jo, takže jak jsou prostě v záklonu úplně jako šílený, vlastně spíte 4 hodiny denně. A na druhou stranu teda, co teda myslím si, že netrpějí žádnejma takovýma těma jako městskýma úzkostma, depresema. Myslím si, že na to nemají čas prostě. To, co tady my jsme schopní si jako vymyslet třeba v hlavě. Jo. Kolikrát, tak to nemůžou. Jedou. No jasně. Tak ale já jsem utíkal do ciziny, do myšelinek. Jsem se jako vyhnul konverzaci sám se sebou. Takže, ale to máš čítá, ale tě dožene. Jo. Kláro, myslíš, že tady máme nějaký unikátní produkt, třeba, co v cizině moc není? No, mák prý. Je to mák, teď jsme byli na jedné farmě právě kousek od Znojma, v Unanově, farma Markových, natáčet. Oni produkují
semínka, z toho potom zastudená lisovaný oleje a právě hodně mají i mák, který právě mák jako klasický mák, ale zároveň myslím i dělají z toho makový olej samozřejmě a ty to mají v biokvalitě. Yes. A jako sklízet mák vlastně, no. To asi tak docela... Jedeme to tam točit ještě teda, než na poprvé jsme to nedrželi, proto je to vývoj, že jo, nějaký, takže to, ještě budem. Já si myslím, že u nás se hrozně teď rozjeli takový ty special oleje, jakože ze semínek a z máku a to hrozně fajn, tyjo. To si třeba myslím, že taky jako v cizině moc není. Jak třeba my neděláme octy, jsme zvyklí jenom na ten jako klasický vinej, ne? Je to distilled vinegar na okna a podlahy. tak ty oleje naopak jakože to vidím víc a víc a přijde mi to super zastudené, lisovaný. Zase jsou jako plný, že jo, všeho možného dobrýho a je na nich hezký, že se to vlastně dá dávat jako do sladký, slaný, jako kuchyně a na cokoliv. No. Tak ty víš, to lidi já nebudu říkat. Ty víš dobře. Ale možná diváci to nevědí, tak můžeš se... Máš nějakou třeba nějaký oblíbený jídlo s mákem, když už se bavíme o máku? A oni zrovna teda, jako nám tam dali jako tak geniální, jako sušenky makový. Takový vlastně, představ si takový ty klasický český, takový ty tenoučký plátky a oni do nich jako víc, že jo, takhle, a do toho bývá tam, nevím, to asi ani není čokoláda, co tam je, jako. Ale oni do toho právě dali mák, tu makovou jako pastu. Jako úplně geniální, jako úplně. To je super. Takže, a ne, myslím, že mají recept na webu. Jo, no, my samozřejmě taky v rámci přátelství je silný slovo, protože se vidíme po druhý, ale klidně jako něco. Po třetí, ano. A ještě jsem tě viděla, když v Karlíně po ulici, ale přišlo mi blbý troubit. Tak můžu udělat nějaký recept samozřejmě. To se dohodneme. Tak jo. Super. Beru tě za slovo, ale hečky. Jo. Kláro, já tady mám ještě v poznámkách, že vedeš 3 firmy a já se tady jako usmívám, protože mi najíždí to 6 firem za 3 roky. Že si to pamatuješ. Já ti to popíšu, no, jak to vypadá, že vede 3 firmy. Ale máš 3 firmy, zároveň jsi máma a zároveň vedeš tenhle jako projekt. Najdeš tam nějakou pospojitost mezi tvým jakoby klasickou nebo jakoby původní kariérou a lokálama? Je tam nějaká jako spojitost nebo využiješ tam ten skill z ostatních? Právě, že jo, to je přesně, co se vlastně stalo. A já jsem začínala vlastně jako produkční hned po škole, takže jsem si udělala takovou runnerka, asistentka produkce, taky jsem si to hezky jako vyťapala. Takže kolem sebe mám vlastně takové jako kreativní lidi, jako jsou prostě kameramani, režiséři. A tohle vlastně určitě fotografové jako zúročím na těch lokálech. Zároveň se sestrou máme PR agenturu Impact a to zase je... Ségra hlavně teda týde to PR hodně, ta v tom jako vyrostla. Já jsem se tak k tomu trošičku tam jako přifařila. Ale vlastně díky tomu jsme zase schopní ten projekt nějakým způsobem jako zviditelňovat a zároveň i jako zviditelňovat ty konkrétní jako procenty farmáře, když mají zájem. Jo? My můžeme vlastně tu naší jako lokálovskou spolupráci, kde jsou jako členové, bojujeme za nějakou tu společnou myšlenku, plus jim dodáváme nějaký ty materiály, tak my to ještě můžeme roztáhnout, když je zájem. Máme to tak u některých a můžeme jim nabízet vlastně další jako marketingové služby. Takže tyhle ty 2 nožičky mi takhle vyústily vlastně v ty lokály. No. Ale myslím, že to nebyl jako záměr, to tak jako se stalo. Okay. Chápou to vůbec ty farmáři, když se tam jako objevíte, co nabízí ten balíček? Tohle jim vůbec takhle vlastně jako neříkáme. Jako na začátku rozhodně jim to neříkáme. Není to... Vlastně s jedním to dokonce začalo v obráceně, že nás nejdřív, protože jsme se nějak znali, vlastně jsme se z nějakých trhů, tak nás oslovil vlastně na pomoc právě jako s nějakým výkonnostním marketingem právě a vůbec marketingem. A pak
se stal jako lokálem. Okay. A jinak ostatním není to, netlačíme to vlastně nějak, jako zmíníme se tím, že zatím, ono to je jako ta nová podoba těch lokálů, to začalo v březnu, jo. A máme teď nějakých jako 12 členů. A to trvá všechno vlastně. Chápu. No. Tak asi tak víš, jak to je, že jako když natočíš podcast, já nevím, za jak dlouho ti trvá, než to jako vyjde ven, ale nám to vlastně nějak strašně dlouho trvá. A vůbec to je to úplně jako šílený. Jo, není na to, je pro mě trošičku jako těžký, jak jsem z té produkce a byla jsem zvyklá fakt na jako zběsilejší tempo a jako šlapalo to, ale to bylo posypaný penězma a tadyhle to samozřejmě jako není vůbec posypaný penězma a všichni to děláme opravdu jako za nějaký jako minimum. Takže tady nemůžu jako zvednout telefon a začít na ně křičet, teď leska jako přidaj. No. Jo, tak štěkáme, řekne, já ti to sestříhám. Jo, nice, super, ale jako přesně, asi deadline mu jako nedáš. No, právě, takže to je takový, jako s tímhle se vlastně jako učíme pracovat. A teď nevím, jestli jsem neodskočila někam. Ne, úplně v pohodě, mi to taky stačí. Mě by zajímalo, jestli se na nás třeba dívá, nebo nás poslouchá nějaký farmář, jestli bys mohla shrnout, co zhruba v tom balíčku je pro ty farmáře, jakým způsobem je jako zviditelníte. Jo, takže já to vezmu úplně opravdu takovou tu celou cestu vlastně. Nachystáme si, nejdřív se jako domluvíme teda na nějaký spolupráci. Funguje to tak, že většinou to je třeba na nějaké jako doporučení, jo? Že nám ho někdo doporučí. Zase ten náš nějak lokál nám třeba doporučí někoho jiného, my si s ním zavoláme, povídáme si, nabídneme mu tohleto členství, v kterém teda, jak jsem říkala, je to dlouhý jejich video, který většinou je pro jejich užití na nějaký jako web nebo na nějakou jejich jako komunikaci. Potom nějaký kratší, který už vlastně používáme i my. To je vlastně takový to příběhový, takový to moodový, takový to náladový, takový to hezký, to prostě to pěkný. Potom vlastně je to nějakých třeba 5 dalších videí z té výroby. Fotografie profilový, produktový a zároveň zase moodový, taky vlastně dostanou k dispozici, můžou si s tím vlastně dál pracovat. Propagaci u nás i placenou, jako myslím tím na sociálních sítích, že vlastně tam jako dáme na to i jako nějaký peníze a tím, že se stanou těma členama, tak já to uvedu to na 2 příkladech. Jo. Máme prostě video o naše hospodářství, dělají maso a na konci toho videa je packshot a tam jsou, tady děkujeme našim lokálům a bez vás by to prostě nešlo a jsou tam loga vlastně všech těch našich členů. Jo. To znamená, že každý z nich je potom vidět ve videu kohokoliv jinýho. Jo. A odkazujeme samozřejmě potom jako na ten web. Takže tohleto. Teď pak máme moc milou spolupráci s časopisem Gourmet a to teď vlastně mají výhodu, ty, co se vlastně přihlásili jako první, nebo ty naši první lokálové, že se můžou objevit tam, jako vyloženě na nějaký 2 straně, včetně nějakého jako receptu, tak to jsme rádi, že můžeme tohleto udělat. No a pak jsem tady. A mluvím o tom, což je skvělý, za to jsem strašně ráda, děkuju. Ale já jsem se tě ptal, vlastně nevím, jestli jsme to zaznamenali, já si myslím, že to bylo spíš mezi řečí tady, jestli, když ty farmáře oslovíš, jestli jako vůbec chápou tu službu, kterou jim nabízíš a ty jsi řekla, že to občas vlastně jako nechápou, tak zkus nám to možná popsat trošku víc. No, protože oni si jako myslejí většinou, že to vlastně jako nepotřebujou. Jo. A nemají na to čas. Jo. A mají pocit, že to bude zase jako hodně práce. A samozřejmě otázka, a co mi to teda přesně jako přinese? Jo. A to jsou prostě věci, na které my jako nějakým způsobem odpovídáme, vysvětlujeme, že jako to je potřeba, ale je to různý, jo. Někdo to opravdu jako nepotřebuje, protože třeba nechce růst, jo. Ale v momentě, kdy jako chcete růst, chcete tu firmu někam jako posouvat a zvětšovat se trošičku, tak všichni přece víme, že k tomu ten marketing jako je potřeba.
Takže ti řeknou, jako, hele, jako bratranec mi udělal logo a založil Facebook, já nevím, jako jestli zrovna jako potřebuji lokály. No, a s tím se moc nedá úplně jako pracovat. No. Jak jsem říkala, je to prostě, jsme ty markeťáci z Prahy. Takže je tam možná nějaký předsudek, říkají si, možná z nás jenom vytáhnout prachy. Ano. Jo. Ale přitom už máte jako jako o co se opřít, jo, výsledky. Jo. Tady je prostě důležitý, aby nás jako vlastně bylo víc, aby jsme mohli jako růst a být ještě vlastně jako víc vidět jako a víc propagovat tu myšlenku. No. Máš nějaký pozitivní příklady? Třeba na nějaký jako producenty, farmáře, na který jsi třeba pyšná, kam to jako dotáhli, jak se k tomu jako postavili? Jo, tak to je právě to naše hospodářství, ale říkám, to je to trošičku jiný. My jsme spolu opravdu jako od začátku a děláme pro něj i jako pro toho Kubu Edlera ještě jako další věci. A jako ten nám vlastně jako hodně pomáhá v lokálech, to je takový jako opravdu jako parťák. A věří nám a ví, že to jako děláme dobře, že tomu rozumíme a budujeme spolu jako vlastně něco, tak to je moc fajn. No. A z dalších nějakých českých třeba farmářů, producentů, máš tam nějaký jméno, který ti vyvstane, si třeba řekne, že to dělají dobře a nemusí to být úplně jako v souvislosti s lokálama, ale prostě jako někdo. S kým vlastně jsme si jako vlastně vždycky jako sedli hned na začátku, byla ta Hanka Součková a ta teď má moc hezký projekt na tu samoobslužný stánek na Malostranském náměstí s tou zeleninou, což mi přijde hrozně fajn. To mi přijde jako hezký. Minulo. No. Tak klidně mi prosím pověz víc. No, představ si prostě opravdu, že ve čtvrtek, já myslím, že jsou to čtvrtky, že tam prostě přijedou jako holky z farmy a vysázejí to tam a člověk si tam může jako dojít sám. To mi přijde jako někdo tam je to hezký. No, i tak vlastně tak jako dáváš tu jako nějakou důvěru v lidskost. Jo. Tak Hanka taky, na ní se vlastně taky jako můžeme obracet a konzultovat s ní nějaký věci, tak to je určitě fajn, no. Tam je nějaký hezký napojení na Ambi, jestli se nepletu, myslím si, že jo. Spolupracují s Umem. Jo, určitě. Nevím, ale vím, že určitě s Ambientem 100%. No. Co je nejtěžší na tom výst firmy? 6 firm za 3 roky. Tak až ti to popíšu, myslím tě, kolik co to ty firmy, co jsem já. Mít tady tenhle love projekt a ještě vej máma. To zní strašně složitě, jak to dáváš. Teď už dobrý, teď už se to vlastně sedá, ty děti už jsou jako velký. Protože ty máš 3, viď? 2 holčičky, 14, 12 a kluka 9. Takže a ten už teď začíná sám se pohybovat jako po škole na kroužky, takže teď se mi jako úplně jako rozvolnějí vlastně ruce. A jenom jako v ty firmy, jo, prosím. Produkce jsem já a ještě jeden kolega, kterýho teď vlastně dokonce ten teď i freelancuje někde jinde. Protože díky tomu, že velká část té mojí energie se opravdu směřuje na ty lokály, tak tím pádem to samozřejmě někde je znát a je to konkrétně znát v té jako produkci, kde jsem jako hodně ubrala. A vlastně teď už dělám na jako menších projektech a s lidma, troufnu si říct, který jsou moc fajn, mám ráda a nedělám s nějakýma nesympatickýma, nemilýma lidma. Takže to je ta produkce a Impact, to mě zase naplňuje jinak, jak je to prostě jako zase různorodý, jo. A jsou to jako různí klienti, ale já se tam jako exekutivně moc jako neangažuju. Jo, spíš jsem tam takový jako nějaký poradní článek, jako aby ta segra třeba měla jako ty věci s kým konzultovat a finanční věci s kým konzultovat. A používám to primárně jako nástroj pro ty lokály. No. OK. Jak moc se ti prolíná práce s rodinou?
Já mám hrozný štěstí, jo. Mám prostě super manžela a super děti. Jako, opravdu je to krásný, no. Jako opravdu, ty holky se teprve teď dostávají do nějaký ty puberty, takže teď to si bude ostřejší, předpokládám nějaký. Ale můj manžel jede takový to heslo happy wife, happy life. Aha. Takže on mě dost nechá řádit. Okay. A on je taky produkční, má jako taky produkci, a takže my si umíme jako pracovat s tím časem, jo? My si umíme jako vycházet vstříc, hodně s těma dětma si jako pomáhat, a není to taková ta a možná už to tak taky není, jo? Taky předsudek zase můj nějaký, jako, ale klasická verze, že všechno kolem rodiny a dětí má na starosti žena, tak to v našem případě jako fakt není. Jo. No, takže tam jako je velká pomoc z jeho strany. Aha, tak gratuluju. Když se vemeš úplně jako volný den, prostě nepracuješ, a co by to muselo obsahovat, aby to bylo super ten den? Jako rozhodně to je aktivní den. Co teda musím říct, že to mě úplně nenávidí, to právě moje rodina. A to jsou ty memečka, takový ty manželky a ty ženy, jak pojď, budeme dělat tohle, no, tak to jsem úplně přesně já. Okay. A vedle toho ten stabilní chlápek prostě čeká, až to přejde. Tak to jsme jako přesně my. Ale určitě to je vlastně čas s nima, s rodinou, je to určitě nějaký sport. Jako 100%. Je to venku v přírodě ideálně. Co sportuješ? Já jsem před 3 roky jsem začala hrát golf. Hrozně mi to nejde. Furt mi to hrozně nejde. Myslím, že jsem jediný člověk na světě, který nedostal na poprvé zelenou kartu, protože přestože si ji platí, jako stojí to hrozných peněz, tak já ji nedostala. Opravdu musela jsem jako na podruhý. Jako opravdu nemám talent. Nicméně mě to jako baví hrozně. Aha. A to tím, že to je venku? Asi to je jediný pozitivum, který si tam dokážu najít, totiž vidíš na tohle ne, je to šílený. No tak jasně, no. Je to procházka. Je to procházka, samozřejmě. A nevím, je tam něco, to překonávání asi jako sám sebe, když se to prostě podaří, tak je to jako úžasný, no. Tak je to taky dobře. Klikne. A pak běhám, jogu dělám. Jo, a taky ve 40 jsem začala zvedat činky, že? A to mě taky baví. To jsem teda vevnitř, ale to mě, nebo nebaví mě to mě nebaví, ale pak, když odcházím, tak... Kterou partii cvičíš nejradši? To ti řeknu, že kterou nesnáším. Okay. Nesnáším ten dřep. Takhle s těma činkama, tak to úplně jako nesnáším. Ale máme teď cíl najít na 85 kilo, že bych měla zvednout, tak takový to bude dlouhodobý nějaký. To je dobrý. Máš nějaký guilty pleasure, že odpočíváš? Koukáš na výměnu manželek, farmář hledá ženu, nebo... Já piju víno. Piješ víno. To je dobrý pleasure. OK. Ty jsi mi ještě napsala do mýho dotazníku, že tě inspirují lidi kolem tebe. Kdo tě za poslední rok fakt jako nakop? Obrazně řečeno. Jako. Jo. Nebo jako nesportuješ ještě zápasy v kleci. Kdo tě inspiroval? Zbušil. Ne, to opravdu ne. No, jako, já jsem to vlastně vždycky jak měla jako obecně, že jsem se jako pohybovala kolem nějakých jako vlastně zajímavých, kreativních, chytrých vlastně lidí, což mě jako obohacuje. A baví mě to, inspiruje a přesně to posouvá někam dál, protože jenom jako to mluvení o nějakých, jako o lokálech třeba, tak je to asi skvělý. Ale já mám úplně úžasnou tu právě kolegyni Evu, co napsala ten článek, a to je prostě strašně jako chytrá holka, která je strašně jako poplatnej člen těch lokálů. Je to strašně jako důležitý, hrozně nad tím jako přemýšlí a díky ní
to hodně je tam, kde to vlastně teďkon je, no. Super. Co ti vlastně u nás v České republice nejvíc chybí v té jako debatě o jídle, o farmářích, o surovinách? Co si myslíš, že málo jako diskutovaný? No, asi možná jako ta důležitost té půdy, z toho, co jako odkud jako to jídlo vlastně jako pochází, no. To je takový nejmíň jako těžko si to člověk vizualizuje. Je to daleko, je to strašně daleko. Okay. Od toho talíře, že jo. Jo. Super. Ale myslím si, že kdyby se to jako přesně, ale to je naše úloha taky, jako tohleto. Tak pojďme klidně si říct, co pro to můžeme udělat. Klidně my dva konkrétně víc. Já ti řeknu, zase se vrátíme k těm lokálům, že? Jako já ti řeknu, co nám chybí taky v těch lokálech, přesně krom nějaký jako té odbornosti. Jak už jsem říkala, že jsem ráda, že jsme se začali povídat s tou farmářskou školou. Tak nám chybí ten důkaz toho, to, co tvrdíme, tak opravdu je, jo, že to jídlo je opravdu jako plný živin, že to jídlo je opravdu chuťově jako dál. Myslím si, že ty lidi hodně budou slyšet na tu chuť. A nám chybí přesně odborník, jako seš ty. Jako, a to je ten, co zpracovává potom to jídlo a potom ho ty lidi jako budou jíst, prostě ten kuchař, který opravdu řekne, ano, je to tak. Protože takhle to zase tvrdím jenom já. A já nemám žádný vzdělání jako v tom. Jo. Je to nějak, jako já vlastně něco jako tvrdím. Ano, ono, čím víc ten jako projekt bude mít jako nějakou velikost, tak se to samozřejmě nějakým způsobem bude zlepšovat. Ale myslím si, že potřebujeme ty gastroprofesionály k tomu jako potvrzení toho našeho tvrzení. A já bych možná dodal, že s gastroprofesionálem i jak jako marketingový zázemí. Protože já jsem to tady řešil s Pavlem Brychcínem z Chesteru, který už jsem zmiňoval, který se fakt jako snaží o to, aby fakt měli lokální krásné věci. Vím, že se nám podařilo asi jedno propojení k nim, takže z toho jsme měli radost. Aha, a já jsem se jako ptal, jestli se jako daří tohle vlastně překládat těm lidem, jestli to jako chápe ten host u toho stolu, který prostě jako vidí tu cenovku a jestli to jako chápu, jestli to jako prezentujou. A on mi říkal, že moc ne, že jako na to, že třeba síť Ambiente má supermarketing, tak že na to moc jako se důraz neklade. Doufám, že to říkám správně. A to si myslím, že je jako všeobecný, že jakože ty lidi, včetně, jakože to je, že tady je renomovaný prostě kuchař je jedna věc, ale to, že se ta informace dostane ven, nebo ten jeho pohled, názor, je věc druhá. To vlastně do určitý míry se o to snažím jako já, protože jsem na vícero jako židlích a je to těžký, no. Ale určitě s tím souhlasím, že to je třeba. Komu bys vlastně lokály doporučila a kdo naopak vlastně třeba není cílovka, ale možná bychom ho mohli jako nalákat. Tak komu bychom lokály doporučili a jak? Počkej, jak to myslíš, jak? Jsem ti dal několik otázek jako v jednom, tak začneme tím, komu bychom lokály doporučili. Komu bych je doporučila? Tak samozřejmě, že bych je doporučila všem, že jo, to je jasný. Ale jako kdybych měla být jako konkrétní, tak ideálně lidem, který vlastně nad tím nepřemýšlejí vůbec, tak ty potřebují přesvědčit, protože ty, co nad tím přemýšlejí, tak ty už jsou vlastně přesvědčení a myslím si, že nějakým způsobem to třeba dělají, mají to jako přirozeně zapojený do svýho života. Ale my potřebujeme vlastně oslovit i lidi, kteří vůbec
je mi to asi jako nějakým způsobem, ne jako jedno, ale... Není to téma prostě v jejich životech. Není to úplně téma a mělo by být. No. Jo, souhlasím, protože jste to, co jíte. Ano, to je geniální, promiň, no. to je prostě geniální věc. Já na tu paní nezapomenu samozřejmě. ale to se jim povedlo prostě. Tohle je moudro. Jste to, co jíte. Tak super. A já ti moc děkuju, moc si vážíme toho, že takhle busy člověk, matka 3 dětí se pustí do takhle přínosného projektu. Já ti tady čestně slibuju, že najdeme, tím, že nevím, víš, že mám trošku volnějc trochu, že najdeme nějaký průsečík, jak bych to mohl pomoct já. Super, budeme rádi. Děkujem za lokály, děkujem, že jsi dorazila. A jestli chceš ještě něco zkázat, tak můžeme. Asi vlastně kdokoliv to uslyší nebo uvidí, tak to šiřte dál myšlenku lokálů, povídejte si o tom a řešte, co jíte a ptejte se farmářů nebo prodejců, jestli znají původ svého jídla, abyste zároveň vyvěděli, co dobrýho do sebe nebo špatného do sebe dostáváte. Skvělý, přesně. Nemůže vám to být jedno. Je to fakt důležitý. Klára Slavíková, lokálové, moc děkuju. Jíš jídlo, tak to seš přesně ty, kdo by se měl přidat k naší komunitě. Protože jenom tak se dozvíš, jaká byla nejlepší životní rada našich hostů, jaké je jejich nejoblíbenější podnik a jaký by bylo jejich poslední jídlo v životě. Taky si budeš moct doposlechnout celý rozhovor do konce, protože tímhle to rozhodně nekončí. Na Patreonu najdete třeba recepty ze všech dílů, pozvánky na akce, backstage materiál a tak dále. Tak se k nám přidej. Jestli se vám tenhle díl líbil, tak určitě dejte follow na Instagramu, TikToku, YouTube, Spotify, ať vám neunikne další díl.